Juraj Tutura, Martin Kňažek. Bratislava versus Trenčín. Obaja mladí chalani, 21 a 23 rokov. A tam bol včera tiež poriadne vyostrený stardown. Presne tak. Toto bol tiež stardown, v ktorom, povedzme si úprimne, dvaja chalani, ktorí asi sú takí typ bitkársky, by som povedal bitkársky typ, si jednoducho povedali, že tak prečo do seba nestrčiť. Pomaly to vyzeralo aj na facku, keby Vládko Moravčík do toho nezasiahol. Ale však to v princípe diváci si mohli všimnúť teda na našich sociálnych sieťach Dracula Fight Night. Martin Kňažek. Na druhej strane hneď tam bol úsmev, pretože vedia, že je to v úvodzovkách len šport. Ale pozrime sa na prichádzajúceho Martina Kňažeka. Na prvej DFN-ke vyhral proti Attilovi. Profilingu má jedinú prehru, a to v thajskom boxe. V K1 vyhral všetky zápasy. No treba povedať, že Tutura je jeden z najlepších borcov, proti nastúpil. Ak nie teda najlepší, tento Tutura bude určite veľkou výzvou. Určite. Můžeme se jenom podívat na skoro bojovníků. Kňažek 19 zápasů, 18 výher, 1 prohra. Tutura 21 zápasů, 19 výher, 2 prohry. To znamená velmi vyrovnané a čisté skoro bojovníků a myslím si, že opravdu uvidíme špičkový souboj. Treba tiež spomenúť, že je to už kategória 77 kg, spomínali sme to aj pri 75, že to už sú naozaj poriadne rany. Ano. Tam rýchlosť, je tam sila a aj tento duel môže byť určite atraktívny aj z tohto pohľadu. Pink L Manners. To nástupovka Martina Kňažka. Tam přestývaná metalička pěkně. No a nie, že by toho bolo málo, ale pred nami naozaj už len 4 zápasy. Petra Kňažek, Kofríková Stranadová, potom samozrejme titulový zápas a potom finálový zápas. Naozaj už ideme do tuhého. Ano, do toho veľkého finále se blíží. A tohle to si myslím je pěkná odvíračka té poslední části dnešního večera. A Martina Kňažeka už máme v ringu a teď čekáme na Juraje Tuturu. Tak si trošku predstavme aj tohto borca. Tutura, kto videl jeho zápasy, tak vie, že je v zápasoch veľmi aktívny. Tlačí to dopredu, hlava, nehlava. Trojnásobný juniorský majster K1, juniorský víťaz Vako, čo je medzi kickboxermi tá najhodnotnejšia amatérska organizácia. A veľmi často u neho vidíme kombináciu kopov. Áno, určite. Teď neviem, kolik oba borci majú za sebou v malých rukavicích, možná je to ich premiéra, nejsem si úplne istý. Takže zase taková změna v jejich pojetí boje. Jsme viděli právě u Páva v předešlém zápas, kde evidentně prostě nebyl připravený na to, že ty údery budou procházet krytem. Myslím si, že ten zdvihák bude jeden z highlightů večera. Ano. Zatím to bylo jediný KO, to znamená, že velká pravděpodobnost toho, že to bude o bonusu večera. No, máme před sebou 4 zápasy. Pozor, pozor. Môžeme spomenúť, že Juraj Tutura pred 3 týždňami absolvoval majstrovstva Slovenska v thajskom boxe. Vyhral tam 2 zápasy s Kolodzeom a s Purašom. A na tento zápas sa teším aj preto, lebo obaja majú veľmi dobrú bilanciu. Tutura 21 zápasov, 19 výhier, Kňažek 19 zápasov, 18 výhier. Takže to sú naozaj chlapci, ktorí radi vyhrávajú. To vítezové, presne tak. Tuto to vidíme. Mladí chalani, 21-23 rokov. Výškovo sú na tom rovnako, váhovka 77. No a tie zápasy sme práve teraz spomínali. Čakajú nás 3x3 minúty v MMA malých rukaviciach. Dámy a páni, máme 10. zápas večera pred sebou a my sme teda tu v Banskej Bystrici v Ministry of Fun a čaká nás Dracula Fight Night 40. zápas. Poďme teda na ňo, poďme predstaviť obo borcov. Najprv Modrý roh. 23 rokov, 76,4 kg, 182 cm, 19 zápasov, z toho 18 výhier, len jedna prehra. Za Elite Gym Trenčín s trénerom Braňom Poliachom Martin Kňažek!
červenom rohu 21 rokov, 77 kg, 180 cm. 21 zápasov, 19 výher, len 2 porážky za Hanuman Gym a trenéra Lukáša Rusa. Juraj Tutura! Zápas je vypísaný v Muay Thai do 77 kg, 3x3 minúty v malých MMA rukaviciach. Vašim rozhodcom v ringu je Marian Lalík. Páni, plné tajské pravidlá, 3x po 3 minúty. Počúvajte moje pokyny, keď poviem stop, stop, fight, bojujete, OK? Veľa šťastia, vráťte sa do svojich rohov. Toto je ďalší zápas, ktorému predchádzal veľmi vyostrený staredown a ten predošlý skončil hneď v prvom kole. Tak, uvidíme. Takže uvidíme, čo nám prinesie tento. Knážek versus Tutura. Zápas, na který já se konkrétně hodně těším. Jak říkám, zkušenost obou borců, počet zápasů, počet výher, všechno vyrovnané. Ako vravíš, stretávají se vítězové. Ano. A i ta váhovka 7-7, to už jsou pořádný švestky. Tak si to pojďme užiť. Tutura to začal předným puškikom. A Knížek tam jde, evidentně bude chtít boxovat. Ale velmi dobrá herně, práce strhl. Tuturu. Dobrá. Opět trefil před chycenou nohu. Úplně ten samá kombinace. Nachytal svého soupeře. Pokus o high kick. Podobně jsme to viděli v tom zápase Mandine Zvalovčík. Však samozřejmě Kňažek o mnoho zkušenější borec jako mladý Joker, 19-ročný. A tady vidíme plnohodnotný tajský klinč z koleny. Si oba borci hledají cestu trefit ten ostřejší loket. Tutura dobře trefil. Zatím je ten přesnější v tomhle začátku souboje. A tam byl strach píšťal. To vě být velmi bolestivé. Cvaklo ta brada. Knážek do třetice na zemi. No. A tohle to smrdělo v počítání pomalinku. To opravdu bylo protažený dobře. Opět. A Tutura už je do kombinací. Toto je to, čo som pravil už pred zápasom. Má ten nátlakový štýl, ide to do supera. Opět dobře svázano. A tajský klinč z koleny. Mám pocit, že Tuturu baví čakať na akcie Kňažeka, na ktoré on reaguje. Tak, ale vůbec se oba se nebojí pustit do delších kombinací. Je rozhodně atraktivní pro diváky a máme 30 sekund, to uteklo to jako voda prvního kola. Opět se tam Tutura pokusil protáhnout zadní ruku, ale netrefil, ale hned přední. Opět dobrá koleno Tutury. Tak zase vidíme ten delší tajský klinč. Tutura to chcel na záver v prvého kola vyriešiť tým pravým hákom. Ten sklouzol. No napriek tomu myslím si, že Tutura to veľmi dobre zobral na svoju stranu už hneď v prvom kole. Určite, myslím si, že tam měl víc trefených úderů, kde dokázal natrefovat Kňažeka. Čo samozřejmě nehodnotím nějakou bodovo, na to si netrúfam, ale no, aktivitou určitě mal viac. Tak, my nejsme rozhodčí, my jsme komentátoři, ale myslím si, že z našeho pocitu tam víc práce udělal Juraj Tutura, ale uvidíme, je to první kolo, takový to potkávací, co s tím udělá Martin Kňažek ve druhém. Fungovaly tam strhy, fungovaly klinče. Takže uvidíme. No a tady je ta zadní, ta cvakla, jestli slyšeli sem.
Ale vidíme, že Tutorovi naozaj sedí aj ten thajské pravidla, pretože je trojnásobný juniorský majster K jednotky, naopak sedí mu aj tie kolena, tie klinče. Jsou to, ty kluci jsou prostě univerzálové, umějí se přepnout. Teď vrátil stejnou medicínu. Kněžek nádherně trefil zadní rukou. A vidíme počítání, pozor, Tutury. Využil to, že Tutura tam nechal tu nohu o něco dlhší, jako mal. Ale teď Tutura vrací taky stejnou minci. Trefuje, cítí, že potřebuje dostat soupeře taky do počítání. Opět tajský klinč, kdy Martin Kněžík svázal. Tutura tlačí na pilu. Opět. Chlapci, co znovu zvazují. Je pokus o gilotinu tam Martina Kněžíka. Dobrá přední Tutury. Ta vyrazila chránič Martinu Kněžíkovi. A v tomto druhém kole se Kňažek určitě cítí už lepší v tom zápase. Klobuk dole teraz před Tuturom a jeho spinom. Nádherný strh. Loket v klinči od Tutury. A se ten delší tajský klinč. Stop! Stop! No to vyzerá, že keď sú zviazaní, tak sa nič nedeje, no naozaj tam je obrovské množstvo síl. Přesně tak, to je obrovské fyzicky náročný, to se nedovede nikdo představit, kdo se to neskusil. Opět dobrá zadní od Tutury, která trefila Kněžeka. No a otevřela, jeden z úderů otevřel Kněžekově hlavu. Oh, ale nádherný loket od Tutury. A pozor, je Kňažek na zemi a toto a vidíme počítání. Toto se bude počítat. Že bychom končili aj další zápas skôr? 7, jdeš dalej? 8, jdeš dalej? No, na 8. Nie, pokračujeme ďalej aj s tržnou ranou. Kňažek, tvrdý borec, no Tutura si uvedomuje to, že zatýkou krv a pôjde do neho. Nádherná kombinace. Tutura dokázalo toho počítání to otočit. No v tomto momente končí druhé kolo, které mohlo být závěrečné pre Kňažeka, ale no tak dokázal Juraj Tutura ukázat svůj tvrdost a otočit ve druhém kole vývoj zápasu, nebo vývoj toho kola v jeho neprospěch, který si uváděl v jeho neprospěch a dostat do počítání Kňažeka. A ty jako rozhodce takto pri počítání, ty už vidíš pri tej štvorke, petke, šestke, že to podle očí, je to podle očí toho bojovníka, ale jsou mraky kluků, kteří ze totální nuly dokážou nastartovat na 100%, že opravdu třeba je to tak, že na těch 8 ten člověk musí být srovnaný, není to, jakmile na 8 není dobrý, tak se končí, jo? Takže potřeba být zvedl ruce, opnul se dopředu, dozadu a je to vždycky podle těch zorníček, těch bojovníků. Ale jak říkám, jsou lidi, kteří jsou típlí úplně a dokážou opravdu se vrátit do hry a pak to někdy vypadá, že to je dobrý, ale prostě nedokáže se restartovat ten bojovník. Ale tady vidíme ten nádherný loket. No myslím si, že v tomto případě Kňažek těch prvních 5 sekund byl naozaj vypnutý. Tak, že se mu fakt nechtělo. Ale je to ta zkušenost a počet zápasů, který samozřejmě ty kluky posouvá dál. Verdikt je ten, že se nám začíná třetí kolo. Ale zatím takovým živějším dojmem na něj působí Juraj Tutura. Kňažík mu připadá lehonce zpomalený, ale to může být tam zdání. Tak tam padne jeden úder, jako to bylo na začátku druhého kola. No všechno jinak. Opět bude zachycení a strh od Tutury.
Hlavně v těch malých rukavicích je to neustálý nebezpečí, že tam proletí tvrdý úder. Solouka tento tady tam proletěl a Hajky zastavil na rameni. Já říká, pozor, to zase ta zadní ruka úřaduje. A znova ten jistý scénar. A nádherný skos od Tutury. Zase, opět už po třetí za sebou. Neboj zanechávat tam tu nohu. Ne. Tak ty je to museli pořádně zaštípat. Tak pořádným maskám se tam teď padají od obou stran. Tam Tutura nádherně trefil. Člověk mi připadá, že se Kněžíkovi pomalej svrací ruce, že už je celkem unavenej, ale zdání nádherně. Tam Tutura poslal ještě na bránu zadnímku. Myslím si, že v tomto momentě, kdyby Kněžík byl na tom fyzicky jinak, tak by využil to, že chytil tu nohu. Ale tu se trošku ukazuje ten fyzický fond, který Tutura má. Přesně tak. Tak, je Tutura dokázal přebrát útok Kněžíka. 40 sekund do tohoto zápasu, krásná puška. Kněžík těžko zvedá. Těch 30 sekund, teď vohnul tím kolenem Kněžíka Tutura. No, teď toho těžko zvedá Kněžík po každý z těch kombinací. A je to opět high kick. Zapíchnul. Dá dobrá zadní ruka Tutury. Myslím si, že Tutura už čekal veľakrát, že to už ukončí některým tým úderom, ale Kňažek je neskutočně silný chlap. Potiahol to až do konca zápasu. Už jsme čekali, že se to skončí na konci toho druhého kola. Dokázal to Martin Kňažek ustát. Zase nechcem předpovídat zbytečně, byly tam počítání na obou stranách, ale Juraj Tutura byl tím borcem, který tahal podle mě za ten delší konec, dokázal tlačit. A uvidíme, jak to bude bodový rozhodčí. Od začátku byl aktivnější, v tom si klamat nebudeme, ale ty údery, kopy, kombinace, které se bodují, do toho naozaj až tak nevidíme. Hovorím za seba. Ale tady vidíme neustálý opakování toho stejného scénáře, kdy se tam Tutura posílal jeden high kick za druhým opět. Tak a bodový rozhodčí mají jasno. A my děkáme na Martinovi. Dnesného večera Juraj Tutura, Martin Kňažek, vyhodnotenie právě v této chvíli. Dámy a páni, máme tu koniec a záver 10. zápasu dnešného večera Dracula Fight Night 4. 3-0 na body, vyhráva Roh. Červený Juraj Tutura! Juraj, no na konci druhého kola sa ti ho podarilo otvoriť, ako sa vraví, lakťom, ale nebolo to TKO, ani to vlastne neskončilo na TKO. Je Maťo taký tvrdý bojovník, taký odolný? Je, veď to bolo vidieť, čo som tam tráfal celej sily, tak to ustál, takže veľmi tvrdý bojovník, jasné. Kedy ťa môžeme, veľký potles presne tak, pre oboch, môžeme ťa vidieť a prijmeš pozvanie, ak by sme ťa pozvali na Dracula Fight Night 5? Jasné, jednoznačné. Budeme sa tešiť. Dámy a páni, víťaz tohto duelu, Juraj Tutura. Mám ale milú povinnosť, ja ešte, ak dovolíš, Maťo, poď. Predsa len
Dámy a páni, poprosím vás tu všetky ministri o fan Banská Bystrica, dajte jeden obrovský potles, veľkú energiu obom borcom. Toto bol naozaj nádherný duel. Maťo, kde sa stala chyba? Čo sa stalo? Ja neviem, zistil som, že je tvrdší, ako som si myslel, tak ustal všetko, chalám. Ale zaslúžená výhra, gratulujem. Treba ale vypichnúť, že ty si to s chalánmi vydržal, pretože oni ťa hecovali, že ešte vydrž, ešte zabojuj. A ty si zabojoval, ukázal si to srdce bojovníka. Takže ešte raz veľký potles, dámy a páni, ďakujem veľmi pekne. Martin Kňažek.